Zlatý lupínek Valentín byl desátníkem, vojín s prostým bojákem a Veselín byl bubeníkem. Valentínu se nechtělo poslouchat rozkazů strážmistrových, vojinovi se znechutili hrubosti desátníkovi a Veselín nechtěl bubnovat podle taktu plukovního tambora. I usnesli se ve že dají s bohem subordinací a že budou svobodnými chlapíky. Jednoho dne z rána hledali spoludruzy desátníka z Prostého a Bubeníka, ale ti byli již daleko od pevnosti vzdálení. Šli oni za tím dlouhým lesem a byli veselí jako pták, když z klece vyletí. Potravu měli v tlumokách a tudy si z toho mnoho nedělali, že je noc přepadla, když ještě konec lesa nedošli. Nocování pod širým nebem na měkkém mechu nebylo jim protivné. Druhý den se ale již mrzeli, že posud z lesa vyváznouti nemohou a třetí den nastala starost, neboť se hlad ozýval a potrava byla již došla. K štěstí počal les řídnout, k večeru téhož dne přišli do Oudolí, v němž kromě zbořeného hradu žádné jiné obydlí lidské nespatřily. Není nic platného musíme v tomto údolí přenocovat s hladovými žaludky. Dále ti nemůžeme, Noc je tmavá a cesta nepovědomá, řekl Valentin, když byli údolí přehlídli. Vlezeme tady do toho hradu a jeli tam nějaký zakletý duch, vysvobodíme ho. A on nám musí dát poklad, navrhl vojín a kráčel za Valentínem. Já bych dal poklady s hradem za řádný oběd, tak jsem hladový, bědoval bubeník. Mezitím přišli až k rozbořenému hradu, do něhož vlezli se prvním dvorem a druhým přišli do chodeb, zbloudili a odstli se ve velké síni, kde stál uprostřed stůl, na němž bylo pro tři osoby prostřeno, jídla a pití hojnost, jakoby pro ně přichystáno. Kamarádi, tady musí v skutku nějaký duch vězeti. Slyšel on bez pochyby, co jsem řekl. Přilákal nás sem a až se najíme, okáže se nám a o nějakou službičku nás požádá. Pozval se vojín, když spatřil stůl s jídlem. Až se najím, udělám, očkoliv nepožádá, ale s hladovým žaludkem nejsem k ničemu schopen. Odtušil veselín a již měl tlumok ze zad a seděl u stolu. Mně se všecko zdá, že by vám žerty přešly, kdyby v skutku duch se okázal, ale tuším, že zde duchové bydlí, kteří si v dobrodružství libují a přijdou-li nyní domů, Nepřivítají příliš vlídné nezvané hosti, namítal Valentín, nejmoudřejší ze všech. Proto ale přece také ke druhým sedl, neboť měl hlad i žízeň a krmí lákalo. Když se dosyta najedli a napili, začali teprv na mysli přemítat, co by bylo třeba dělat, kdyby se loupežníci vrátili. Zbraně neměli, kromě holí a v síni také žádných nebylo. Najednou však utichly, neboť se dveře otevřely a do nich vešly tři černé pany tváří černých i šatů. My jsme majetnice tohoto zámku, pravila ta největší z nich. Dvěstě let čekáme již na vysvobození, ale posud se to žádnému nepovedlo, aby nás vazby zbavil. Chcete-li se vy, mládenci, o to pokusit? povím vám, jak se to státí může. Nechcete-li, musíte tu chvíli zámek i krajinu opustit, aby se vám nic zlého nestalo. Jeli v naší moci odžádáte, chceme s radostí o vaše vysvobození se postarat. Z mužilosti máme dost, není-li pravda, kamarádi? Odpověděl panám Valentín, obrátiv se při posledních slovech ke svým spoludruhům. Těm ovšem, když k činu přišlo, Hrdinské vychloubání od huby tak nejelo jako dříve, ale přece jim vojenská ctižá dostolik ducha dodala, že svému kamarádu zmůžile přisvědčili. Vězte, počala opět pana, že musíte po tři noci s námi spát, jste muži slušného chování a po ty tři noci se nás nedotknete, tedy nás vysvobodíte. Potom se staneme opět bílými a krásnými, jako jsme dříve byli, rozbořený hrad bude opět krásným zámkem a celé oudolí jedna zahrada. Budeme-li se vám líbit, stanete se pány toho všeho. Ne-li dáme vám zlata, co jen unesete a věčně vám zůstaneme vděčnými dlužnicemi. Nyní vidíte, že naše vysvobození těžké není a jen od slušného chování vašeho závisí. Toho se od nás na díti můžete, ubezpečoval Valentín. Rád bych, pano, za vás ten nejtěžší skutek vykonal, abych vám svou vděčnost za vaši vlídnou hostinost najevo dal. Tak zdvořile doložil a panám se poklonil, které odcházely. Ty bys nám byl krásně posvítil s tvým nabídnutím, jak kdybychom se byli museli se zlými saněmi a zdraky potýkat káral vojín Valentína, když byly pany odešly. Já spolehal na vaše vychloubavé hrdinství. Ostatně nemyslete, že je tato úloha lehčí než ona, kterou bys sobě vojín nepředstavoval. Jméno hrdiny si můžete i nyní zasloužit. Věru lehká zásluha. Smáli se druzí a hotovili se na lože, které pro ně ve vedlejším pokoji přichystány byly. Každý lehl do jednoho a všichni chtěli vidít, až pany přijdou. Vojin a Veselín brzy usnuli, jen Valentín viděl, když se pany přiblížili a tiše každá vedle jednoho lehla, ta největší k němu. Stavě se, jako by spal, konečně v skutku také usnul a odpočíval s druhými až do světlého rána. Probudivše se, viděli již místa po svém boku prázdná. Stali tedy a do jídelní síně vkročivše uzřeli snídaní již na stole. Po snídání přišly pany do síně a již byly bělejší než předešlého dne. Ani dnes, ani zejtra nesmíte ze zámku vyjít, řekla zase největší z nich. Aby vám tedy nebyl čas dlouhý, vejděte do vedlejšího pokoje a bavte se podle chuti. Po těch slovích zmizeli. Vojinové vešli do pokoje naproti ložnici. Tam byla schránka s knihami, stůl, na něm ležela šachovnice, kostky i karty a tři hromádky zlatých peněz. Na druhé straně zase stály a ležely všechny hudební nástroje, které toho času panovaly. Dle zvyku sáhli hoši k zábavám, které na stole ležely a bavili se hrou, až bude čas k obědu. Takové živobytí bych si přál až do smrti, prohodil Veselín, když se dali k tabuli, jakou jen knížata mývají. Budeme-li se tak chovat po nastávající dvě noci, jako jsme dnes dokázali, tedy nás takové živobytí nemine, odpověděl vojín. Ale rád bych věděl, co by se nám stalo, kdybychom se tak nechovali, řekl zase veselý. Je-li to živobytí milé a chceš-li ho v rozkoši užívat, tedy nemysli na to, Sice se ti zkouška draze vyplatí, káral Valentín. Po obědě bavili se opět ve vedlejším pokoji až do večera a potom ulehli. Tu noc nespal žádný z nich, když pany přišly, ale ani jednomu nenapadlo dotknout se tích. Ráno, než se probudili, byli opět pany z postelí zmizeli. Po snídani vešli k ním již o mnoho bělejší a děkujíce prosili, by také poslední noc ještě slušně k ním se chovali, což všichni ve spolek přislíbili. O polednách, když se byl veselín, hodně ohnivého vína napil, ptal se kamarádů. Ale rád bych přece věděl, co by se mi stalo, kdybych mojí paně hubičku dal. Ohrdlo bych snad nepřišel. No, zkusme to, co pak nám mohou ty slabé panenky udělat navrhl vojín, na něhož vínko též mocně účinkovalo. Jediný Valentín sa docela střízliv, kamarády své přísně káral a jim domlouval, aby je takových žertů nechali až konečně umlkli. Když bylo ale po večeři, pošeptal vojín Veselínovi, aby to však Valentín neslyšel. Až třikrát na postel klepnu, dej své paně hubičku, já to také udělám. A Veselín přisvědčil, že tak učiní. Nežli ulehli, upomínal Valentín obak slušnému chování a přesvědčen, že ho uposlechnou, položil se do postele. Za minutu přišli opět pany a po vedle nich lehli. Valentín se ani nehýbal. Již se mu oči k spánku svírali, tu slyší třikrát klepnout, hned na to bolestivé vykřiknutí, udeření a zatřesení celého hradu že nemyslel jinak, než že celý svět na něho se sype. Právě když se chce vzchopit, cítí, že ho drží hebká ruka a že stojí v krásné zahradě, vyda vedle sebe sličnou panu, která s ním byla spala. Ale opět byla tak černá jako dříve. Smutným hlasem řekla Valentínovi. Kdybys byl tak věrolomným, býval jako tvoji druzi, již by bylo tvého života konec že s ale ničemností jejich nevinen, nedala jsem tobě zahynout. Já vím, že bys nebyl rád vysvobodil a chci tobě být i vděčnou. Uprostřed té překrásné zahrady stál stříbrný strom a ten měl zlaté listí na sobě, které se, jak vítr vanul, pohybovalo a tím pohybováním libě znějící tóny vydávalo, takže ve spolek tu nejkrásnější harmonii tvořilo. Pana sáhla na strom, utrhla jeden z těch lupínků a podajíc ho Valentínu pravila. Dar ten si dobře uchovej. Po třikráté můžeš tím lupínkem toho, kdo ti nejmilejší na světě, k životu vzkřísit, když mu ho na srdce položíš. Kdybys měl sám umřít, musí ti ho dát věrný přítel na srdce, Nyní pojď, déle tu zůstat nesmíš. Až tě zpátky vyvedu, neobracej z raků svých zpět do údolí a jdi rovnou cestou dále. Po těch slovích vedla ho ze zahrady. Když přišli ale k hradbě, schýbla se a zdvihla do hrsti kamenů a dala je Valentínovi škouc. Ty tě přednouzí zachrání, Potom ho vyprovodila tmavou chodbou dále, až se opět světlo ukázalo a než jí mohl vojín díky své za všeliké dobrodění vzdát, stiskla mu ruku a zmizela. Všecko by se mu to zdálo být jako sen, kdyby nebyl měl dary v kapse a kamarády nepohřešoval. Litoval jich, ale také se mrzel, že se tak marně o život připravili a ubohé pany nevysvobodili. Napříkaz pany vzpomenu vkráčel ani se neohlédna ku předu a o polednách přišel do jednoho města. Posud se nebyl na kameny podíval, kterému byla pana dala. Teprv nyní je vytáhl, ale jak se podivil, vyda samé drahé kameny, mezi nimiž i diamanty. Dobře je zase schoval a když se přesvědčil, že z penězi, co u sebe měl, nakolik dní vystačí, šel do hospody a dal si dobrý oběd udělat. Po obědě pustil se opět dále a tak chodil kolik dní, přešel několik městeček a dědin, až se dostal do jednoho většího města, kde se mu velmi líbilo. Umínil si, že se dá k některému kupci do služby za mládence a dostane-li dobré místo, že tu zůstane. I poštěstilo se mu, že ho brzy jeden kupec přijmul, který sice pěkný krám, ale mnoho dětí a tudy mu ročního platu mnoho dáti nemohl. Valentin ale docela žádného platu nežádal a řekl kupci, že on je při kupectví jen z pouhého zalíbení. Vlastně chtěl jen něčím a někde býti, aby se nemusel darebně po světě toulat, což se mu pranic nelíbilo. Mezi dětmi kupcovými byla nejstarší sedmnáctiletá dcera jménem Leonora, děvče velmi hezké. Valentin prošel ku světa, viděl mnoho děvčat, ale pokaždé, když se na Leonorku podíval... Byl by přísahal, že tak krásná žádná ze všech nebyla, a musel se na ní dost často dívat, protože seděla u stolu naproti němu. Valentine nejsa nejsastydlavý, nesklopil očí, kdykoliv se s jejími potkati musel. Ach, to byly oči, že by člověk na království nebeské zapomněl, když se do nich zahleděl. Rodiče viděli ovšem brzy, že Leonorka polívku přesoluje a pečité připaluje a že nový mladenec více na dceru než na talíř hledí a převráceně odpovídá, když se ho kdo načtáže, ale nebyli ještě usjednoceni, mají-li tomu přítrž učiniti čili ne. Jen kdyby byli věděli, co vlastně ten mladenec je. Máli v skutku jaké bohatství, že ani platu nechce, anebo dokonce, jestli snad jen kvůli seři k ním přišel, aby s ním mluvit i mohl. Jednou večer vyšel Valentín na procházku a zapomněl v roztržitosti klíček u svého pokoje. Pani kupcová šla okolo pokoje a když tam klíč viděla, myslela si, že se musí přece přesvědčit, jestli služka novému mládenci pořádně uklízí a stele pomyslela a již tam byla. Jak náleží všecko dobře, čistě jako sklo, pravila. Neslíchaná věc to, jak jsou ti zamilovaní lidé nepozorní. U skříněk klíček nechá, u schránky tež, aby se někdo jiný vešel a třeba s něco vzal. Tak hubovala kupcová a popošla až ke schránce, na níž stála nevelká krásná skříně se stříbrným klíčkem. Tu skříňku bych měla přece zamknout a klíček schovat, ale nač to, jestli v ní nic nemá. Aj, podívám se. Však to neuhranu. Ani kousek neuzmu, když se kouknu. V tom se klíček zatočil a víko se otevřelo. Můj spasiteli oheň! Vzkřikla stará svítíc do síně. Plná truhlička ohně, ale to nemůže být i oheň, co je to? Věruli pak drahé kameny. Oj, jaké krásné. Ani sama královna takových nemá. To tě nějaký princ, nic jinak. No, toho si může Leonorka s panem bohem vzít. Dokončila paní kupcová a když upokojila zvědavost a všecko opět uzavřela, vrátila se k muži a s radostí mu novinu povídala dokládajíc, že ho Leonorka musí chtít a kdyby se jí třeba nelíbil. Když Valentin spozoroval, že jeho láska rodičům proti mysli není, hleděl se přesvědčit o lásce dceřině a i jist žádal o její ruku. Rodiče chtěli, aby se dříve s vlastním jméním vykázal a když se Valentin se svým bohatstvím, které v samých drahých kamenech záleželo, vytasil, tu hned svolení jejich obdržel. Za krátký čas byla svatba a při oltáři měla nevěsta tak krásný šperk na sobě, že co město městem stálo, nikdo takový neviděl. Všechny dívky ji štěstí její záviděly. Valentín proměnil několik kamenů v peníze a žil se svou Leonorou, kterou miloval více než sebe samého, u rodičů v blaženosti a rozkoši. Než bohužel štěstí jeho dlouhého trvání nemělo. Po půl létě se Leonora roznemohla a navzdor všem doktorům a lékům třetí den umřela. Valentín tu stál jako strom, je krutá bouře, jedním rázem všecek k květ srazí a pustý a nahý státi nechá. Jeho chlouba, rozkoš, jeho jediná radost ležela v rakvi, chladná a bezcitná jako socha z mramoru. Vší útěchy prázden, bezeslov, slov, bez myšlenky bděl umrtvoli drahé ženy, Šel za ní, když ji odnesli, a zůstal při ní v kostele. Domluvy rodičů, těšení přátel vše bylo marné. Sám a sám klečel u rakve, když již dávno obyvatelé města ve spánku pohříženi byli. Klečel a modlil se. Pomalu se mysl jeho vyjasnila jako nebe, když černé chmury prchají a hvězdičky jedna za druhou se ukazují, tak mu opět myšlenky přicházely jedna za druhou. Byly to samé sladké upomínky, které si co sestry ruce podávaly a tak jediný skvělý pás utvořili, jimž duši jeho poutaly. Tu slyší ty sladké tóny, ty harmonie. O, anděle můj strážný, ty jsi vysvobodila! Zvolá na jednou hlasitě Valentín. Vyskočí a sáhne za ňadra, kde nosil zlatý lupínek. Již ho chce své Leonoře na srdce klásti, tu vidí na něm svinutého hada, který mu své žihadlo ukazuje. Zděšen couvne Valentín zpátky a zakryje si oči. Lístek pevně v ruce drže, po okamžení se však vzpamatuje. Přistoupí blíže, ale již neviděl nic a směle lístek na milené srdce položil. Hoté rozkoše, když se to krásné oko zase na něho usmálo a to bělostné rámě plné živobytí jej objalo. Valentín chtěl hned se svou ženou zpátky se navrátit, ale ta nikterá k domu jít nechtěla a manželí musel přislíbit, že s ní tu chvíli z města uteče a hodně daleko zajde, by se nikdo nedověděl, že z mrtvých vstala. A což by jí byl Valentín odepřel? Tu chvíli odebral se s ní z města a než byl den minul, odpočívali v jedné vesnici. Tu si teprve Valentín vzpomněl, že nemá žádných peněz u sebe a bez nich, že se do světa pustit nemůže. Vrať se tedy naspátek, pobízela ho Leonora. Vezmi peníze, ale ať nezapomeneš na drahé kameny, já zatím tady zůstanu. Valentín odevzdal ženu svoji potochranu hospodského, který se zdál býti rozšafný muž a navrátil se do města. Rodiče ho zdržovali, když jim řekl, že půjde do světa, ale nebylo na plat sebral všechny své věci, koupil koně a vůz, vzal jednoho ubohého syrotka za pacholka a když se byl se všemi rozloučil, chvátal k vesnici, kde měl svůj nejdražší poklad schovaný. U hospody slezl a vejda do sednice ptá se, kde je Leonora. Tam mu vstříct nejde. Běda, s jakou to tváří, vítá jej hospodář. Kde je moje žena? Proč nepřichází mě naproti? Ptá se Valentín. Pane, Neuvalujte hněv na mne, já za to nemohu, ona se držet nedala, žena vaše je pryč. Pryč? A kam by mohla jít? Samo jediná, bez peněz, bez ochránce. To všecko má. Když jste odešel, táhlo tudy vojsko a stavilo se v mé hospodě. Mezi nimi byl krásný mladý důstojník, tomu se vaše žena zalíbila a on jí i umluvili se a navzdor mému domlouvání odejeli spolu pryč. Kam to vám ani povědět nemohu. Ho, běda, běda mě! Vzdychl si Valentín a padl poloomráčen do sesle. To byla horší rána než smrt. Proti té měl lék, ale jaký lék měl proti nevěře? To není možná, aby nebyla byla zradila, zvolal najednou. Ten svůdník hanebrý odvedl a ona jistě na mé vysvobození čeká. Tu chvíli poručil Pacholkovi sednouti na vůz, zaplatil dluh a v okamžení klusali koně cestou, po kteréž byli, jak hospodský ukazoval, vojáci odtáhli. Jeli jim pořád po až se jich ve vzdáleném městě dopídili. Brzy se Valentin dověděl, že Leonora v skutku u krásného vysokorodého důstojníka bydlí a za jeho paní platí. Všecká naděje byla tedy ztracena. Brzy si chtěl ubohý zoufat, neboť byl mu život bez ní očistcem. Brzy chtěl jít do dalekého světa, ale kdež by v celém světě místečka nalezl, aby na ní mohl byl zapomenout. Po mnohém bolestném rozjímání ustanovil se na tom, že vstoupí do pluku toho samého důstojníka, u něhož Leonora byla, aby je mohl aspoň často vidět a být jí nápomocen, kdyby jeho přispění potřebovala. Ani neopomněl na ty muka, které bude muset snášet. O, jak rád by byl jí všecko odpustil, kdyby se byla k němu vrátila – jak vřele by ji v k srdci přitiskl, které nikdy nepřestalo ji milovati. Najmul si malý domek na konci města, tam své věci složil a koně postavil a pacholku poručil, aby všecko hlídal a žádnému neprozrazoval, kdo jeho pán jest, až ho bude potřebovat, že k němu přijde. Pacholek miloval pána svého jako svého otce a s radostí byl by pro něho do ohně skočil, slíbil tedy vše vykonati, co pán poroučel. Když to Valentin do pořádku uvedl, šel k důstojníku a hlásil se na vojnu. Důstojník vydá, že je hezký silný chlapík, bez meškání ho přijmul. Vztek a lítost střídali se v prsou Valentinových, když důstojníka spatřil. Kolikrát je myslel, že ho musí zabít, ale tu hned přirozená rozvážnost zvítězila, zvláště když pomyslel, že by ho pak Eleonora mohla nenávidět. Skryl tedy bolest v prsou a oblekl na sebe kabát vojenský. Není-li to trest za přestoupení mých povinností? Rozmýšlel přitom. Jak je tomu dávno, odhodil jsem ten kabát, co těžké břemeno s radostí od sebe. Nyní ho dobrovolně oblékám, abych mnohem těžšímu břemenu ulehčil. Moji kamarádi zaplatili smrtí, já horší mukou. Byl tedy náš Valentín zase vojákem, ale s prostým. Za častej sa na stráži výdal Leonoru po boku důstojníkově oděnou ve skvostném rouchu, stváří jako bohyně krásy se honosící. Ale když za ní patřil, s jakou vznešeností po boku krásného mladíka kráčí, jak hrdá její tvář a ten jindy tak cudný milostný pohled, jak Frejověk sobě vábí, tu se mu zdálo, že to jeho žena není. Jak docela jinak byla se v jeho duši vtiskla přece však i tak se mu líbila. Za krátký čas pořádal důstojník bál a Valentín měl poručeno jít ke dveřím na stráž. Bylo mu to dost proti mysli, ale kdo se na vojnu dá, musí bojovat. Věda, že voják to slovíčko musíš nikdy zapomenout i nesmí, vzal svou zbraň a šel na vykázané místo. U vchodu do osvětlené síně musel stát jako sloup a žena jeho uvnitř se veselila. Ani si nevzpomněla, že je srdce na světě, které se pro ní užírá. V jednu chvíli to zrovna vyšlo, že šla okolo něho. Tu se hrdě vstyčil a bystře se na ní podíval. Ona trochu zbledla, ale ani slova nepromluvila, obrátila se od něho a hned domácího pána v davu hledala, Tomu řekla s poděšením, aby jí pověděl, kdo je ten voják, co stojí u dveří na stráži, doložíc. Jestli se nepostaráš, aby tu chvíli z města odešel, bude po mně veta. On mne bude všude pronásledovat a snad mne i života zbaví. Nestrachuj se, moje drahá, on již kolik neděl vojákem a snad se na tebe ani nehněvá. Vyhnat jej bez příčiny nemohu a příčinu nemám k němu žádnou. Já vím již příčinu. On je zde na stráži, až po bále můžeš ho počastovat a já zatím budu hledět, abych mu do vojenského tlumoku stříbrné lžíce strčila, které na potom dáme, že se ztratili. U něho se najdou a zloděj bývá hned oběšen, ne -li? Ovšem, že ale je to nespravedlivé, já tomu přivolit nemohu. Odpověděl důstojník, lekna se návrhu té ženy. Když tomu přivolit nemůžeš, tedy tě tu chvíli opustím. Sotva tu výhrušku z úst vypustila, již klečel důstojník u jejich nohou a slíbil všecko, cokoliv ona chtěla. Byla to ovšem hamba na muže a vojáka, že ženu vezlem poslechl. Když bylo pobále a všichni hosté se rozešli, poručil důstojník Valentínu, aby zbraň a vše odložil, sedl a trochu se posilnil. Ochotně Valentin poručení vykonal, neboť se ubohý domníval, že se to stává na Leonorinu žádost a že by snad ráda s ním promluvila. Důstojník ho vedl do jiného pokoje a tam ho ctil jídlem a pitím, co zatím Leonora lžíce stříbrné do tlumoku mu strčila. Brzy viděl Valentin, že se zmílil a truchly vkráčel domů, neustále mysle na nevěrnici. Netrvalo to ale dlouho. Stráž přišla k němu a hned mu tlumok prohlížela a když stříbrné lžíce vytáhla, byl do vězení odvezen. Sám o příčině jednání toho rozmýšlel a ze všeho soudil, že Leonora důstojníku řekla, že je on její pravý manžel a důstojník, že se ho sprostit chce. Věděl dobře, že bude usmrcen a právě když měl být zbaven života, zachtělo se mu déle na živu býti. To by se dalo snadno zařídit, jen kdyby byl mohl se svým pacholkem promluvit. Druhý den byl mu beze všeho vyslechání ortel přečten, že bude k večeru oběšen. Tu teprv začal se strachem přemýšlet, jak by se svého sirotka dopídil. A hle, tu vejde do dveří pacholek jeho a v okamžení u pánových nohou leží, s pláčem je líbaje. Jak si se dozvěděl, že jsem tu? Ptal se ho přísně. O, pane, Včera hned se pověst o vaší krádeži, na něž já ovšem nevěřím, po městě roznesla a já si vás dal popsat. Jak jsem se ale ulekl, když jsem uhodl, že jste vy to, pane, a otče můj. Vydal jsem se hned k žalářníkovi a prosil ho, aby mi dovolil s vámi promluvit a od vás se rozloučit, že jsme krajané. O, můj nejdražší pane, kam se nebohý bez vás poděju, já vidím, že mne miluješ a že jsi můj jediný přítel na světě, proto ti také veliké tajemství svěřím. Řekl Valentin a sáhl za ňadra. Tu máš zlatý lístek, ten si dobře schovej. Až budu mrtev, potom přijď ke mně, ale aby tě nikdo neviděl. Polož mi ten lístek na srdce a já opět obživnu tak mi prokážeš velké dobrodění a já se ti odsloužím ocovskou láskou. Sirotek vzal lístek s radostí, vše vykonati přislíbil a mnohem veselější se vrátil. K večeru byl Valentín k smrti odveden a odpraven. Jak se ale lid rozutíkal a nikoho viděti nebylo, spěchal pacholek k popravišti, aby svého drahého pána vzkřísil. Sotva lístek na srdce mrtvému položil, vzbudil ho k životu a s nevýslovnou radostí kráčel nyní s pánem k malému domku. Druhý den po odpravení bylo slyšet, že se paní důstojníková roznemohla a brzy na to, že umřela. To byla pro Valentína radostná zpráva. Nyní mohl podruhé druhé vysvobodit a potom myslel, že nebyla přece její láska uhasla a snad ze zármutku nad jeho smrtí, že se roznemohla a umřela. Viděl její pohřeb, slyšel nářek důstojníků, ale srdce jeho plesalo. Až nad oči v pláč za obalen čekal do tmavé noci, potom prosil hrobníka, aby mu otevřel, že chce ještě jednou svou paní vidět. Hrobník v domnění, že je to důstojník, šel napřed a bez prodlení mu hrobku otevřel, zanecha jeho tam samotného. Bíle přistrojená ležela Leonora v rakvi, Nemoha se již ani té rozkoše dočkat, až ji v náruč svou pojme, rozhrnul závoj, odhalil ňadra a tu viděl při záři světel svinutého hada na srdci jejím ležeti. I bylo mu, jako by někdo šeptal. Zabij ho. A již sáhla ruka jeho po něm a noha potřela navždy jedovatou obludu. Zlatý lupínek se zatřpitil na jejím srdci a hluboký vzdech se vyvinul z bílých ňader. Ach, jak je mi volno, zašeptala tiše. Tu slyší své jméno vedle sebe. Pozvedne oči, vyskočí a prosebně ruce k muži svému vztahujíc volá. Odpus, duchu čistý, že jsem tě hanebně zavraždit dala. Hrozné, svůdné myšlenky usadily se v mysli mé. Ukrutná tíže svírala prsama. Co jsi mne poprvé od smrti vysvobodil, od té doby se jiná duše ve mně usadila a já ji poslechnout musela. Tam netříznila a o veškerou blaženost připravila, když jsem tvou smrt chtít musela. Odpust, odpust. Já již dávno odpustil. Přetrhl její nářek Valentin. Tušil jsem, že cizí duše se dostala do tvého těla. Ty by si mne nebyla tak mučila. Nyní jsem zase živ. Tvého ducha zlého jsem potřel, pojď tedy do mého náručí, bych viděl, že jsem tvoji lásku opět obdržel. A v radostném úžasu vinula se Leonora k prsům svého manžela. Tiše odnesl Valentin svou drahou ženu do domku, věrný pacholek zapřáhl do vozu a pryč to šlo jedním cvalem do širého světa. V jedné vzdálené krajině koupili statek a žili v blažené lásce až do smrti, od které se již vysvoboditi ji nemohli a nechtěli.